Tato epizoda je sponzorovaná oblečením Můra. Co naprosto žádného člověka na tomto světě nemine, je smrt. A my se jí dnes podíváme do očí. Tahle epizoda bude totiž o fotografiích. O fotografiích, na kterých jsou lidé, kteří právě zmiňované smrti mají čelit. Odvyprávíme si tři příběhy a na závěr každého z nich si ukážeme fotku, která je s ním úzce spjatá. Doslova a do písmene je to fotografie, na které jsou lidé těsně před smrtí. Fotografie to budou dost nepokojivé, ale na první pohled relativně všední. Až ale budete znát jejich okolnosti, tak vám garantuji, že vám z nich vůbec nebude dobře. Berte to prosím jako varování. Příběhy totiž opravdu nejsou vhodné pro citlivé povahy. 31. října, tedy tento měsíc, bude první charitativní stream této sezóny. Moc vás prosím, doražte na Halloween a celé to začne v 17:00. Chtěl bych také říct, že jsou kloboučky právě v prodeji. Úžasní lidé ze stránky veryrare.cz mi pomohli je dostat do této fáze a já jsem jim za to nesmírně vděčný. A budu o nich ještě hodně a často mluvit. Jedná se o kloboučky značky Beachfield, které jsou vyráběny minimálně z 50% recyklovaného materiálu. Jsou velmi lehké a pohodlné. Mají stahovací šňůrku vzadu, kdybyste se náhodou nevyšli přesně do dvou velikostí, které prodáváme. Od každé velikosti máme pouze 25 kusů, takže jich není moc. Jestli tedy chceš první kolekci našich kloboučků, tak běž na nocnimury.com. Vítejte na kanále Noční můry. Kanál, který se zabývá příběhy lidí, kteří si prošli opravdovou noční můrou. Jestli vás takové příběhy zajímají, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Ničím se teďkon tedy nenechte rušit. Je totiž čas pustit se do našich dnešních příběhů. listopadu roku 1985 se 13-letá Omaira loučila se svou mámou s tím, že se za pár dní znovu uvidí. Její máma totiž jela na služební cestu do jednoho městečka v Kolumbii. O den později, tedy 13. se v kolumbijských horách nedaleko ozvala neslýchaná rána, následovaná duněním a dalšími hrozivými zvuky. To, co byla tahle velmi dunivá zvláštní rána, byla nedaleká sopka Nevado del Ruiz, která vybouchla. Zvuky této erupce byly slyšet široko daleko napříč celým okolím. Když vybuchne sopka takhle na místě, kde je sníh a led, tak ho logicky začne roztápět. Během doslova několika minut se začne najednou z roztopeného sněhu tvořit směs kamenů, bahna a polámaných stromů. Tahle směs se následně začne valit na lidi údolím pod sopkou a to je právě to, co obyvatele nedalekých vesnic děsí nejvíc. Tyto horké proudy. Tento proud se valí až 60 km za hodinu a v místech u tohoto případu dosahoval výše až neuvěřitelných 30 metrů. Do čehokoliv tahle vlna smrti narazila, to vzala sebou. Tahle směs se během pár minut hnala na všechny vesnice, městečka, budovy a městské části. Jednou ze zasažených oblastí bylo i městečko Armero, kde byla 13-letá Omaira Sanchez. Ta byla v poklidu ve svém domě, aniž by tušila, co se na ní a její rodinu žene. Slyšela jakési dunění, skřípání, když jí došlo, že se svým bratrem Alvarem není v bezpečí. Rychle tedy za ním běžela, aby ho vzala a utekla pryč, když najednou přišla obrovská rána. Voda společně se vším tím kamením, polámanými stromy narazila do Omairy domu. A právě ty trosky v té vodě byly to, co poranilo Omaire nohy. Tyto trosky ji nejenže zranily nohy, oni je dokonce i zavalili takovým způsobem, že se nemohla hýbat. Tyhle trosky ji kompletně pomalu táhly pod vodu. Ona ale vystrčela ruce a byla schopna udržet hlavu nad hladinou, dokud se proud neuklidnil. Když se voda uklidnila, tak si Omaira uvědomila, že je naprosto zaseknutá. Nohy vůbec nepovolovaly. Záchranáři a dobrovolníci, kteří se jen krátce po katastrofě přihnali na pomoc, se rozběhli i k Omaire. Její nohy se však skřípli tak nešťastně, že se k ním záchranáři nedokázali dostat. Snažili se vymyslet jakýkoliv plán na dívčinu záchranu.
Postupně se snažili odstranit z horní poloviny jejího těla co možná nejvíce kusů dřeva a stavebního materiálu. A i když se jim alespoň dařilo, tak jejich problém to nevyřešilo. Spodní část Omajřina těla byla stále zaseklá v cihlové konstrukci dveří. Spekuluje se také o tom, že nohy dívky, kromě samotné konstrukce, držela i v posmrtných křečích mrtvola její tety, která se snažila Omajru původně zachránit. Jak přibývaly hodiny a později i dny, tak Omajra stále zůstávala na místě. Dobrovolníci a humanitární pracovníci hned několikrát žádali vládu o čerpadlo a další pomoc, díky které by mohli vysvobodit 13-letou dívku. Ale marně. Přírodní katastrofa byla u vysoce postavených v Kolumbii až na druhém místě. Celá vnitropolitická situace byla totiž nestabilní. Těsně před katastrofou v Armeru došlo v Bogotě k obsazení justičního paláce levicovými partizány M19 a tak bohužel přírodnímu neštěstí nebyla věnovaná taková pozornost. Nakonec se zdravotníci rozhodli s dívkou zůstat a snažit se alespoň trochu jí ulehčit utrpení. Celých 60 hodin, tedy necelé 3 dny, dívku záchranáři ošetřovali a snažili se jí udržovat v co možná nejlepší náladě, zatímco tušili, že ji opravdu nemohou nijak zachránit. Lékaři jako jedinou možnost zvažovali amputaci, ale i tato varianta se nakonec ukázala jako nereálná. Na čistou a profesionální amputaci obou nohou nebyl v blátivé vodě prostor a ani proto lékaři neměli dostatečné vybavení. A i kdyby se rozhodli pro nehumánní násilnou amputaci, která by šla provést, tak by dívka nejspíš nepřežila a zemřela v obrovských bolestech. Než by totiž amputovali druhou nohu, tak by ta první skrz obrovskou ránu v sobě vylila do blátivé vody příliš mnoho krve a dívka by upadla do šoku, ke kterému by se přidala infekce z mrtvých těl, rozkládajících se ve vodě, ve které by se amputace prováděla. Nakonec bylo rozhodnuto, že Omajru nechají žít tak dlouho, jak dlouho to vydrží, a pak prostě ji nechají odejít. Dívenka žila zavalená v suti, 3 dlouhé dny během nich zpívala dobrovolníkům a povídala si s lidmi okolo. Zdálo se, že byla smířena se svým osudem a odvážně čelila smrti. To ale opravdu bylo jen zdání. Omajra blouzněla, bála se, že kvůli 3 zmeškaným dnům školy bude muset opakovat celý rok. Jindy zase prosila kolem jdoucí, ať jí pomohou. Pak zase plakala a naříkala. Měla velké bolesti. 3. den, kdy dívka začala mít halucinace, zbělely jí ruce, obličej opuchnul a oči zčernaly krví, Omajra zemřela. Chvíli předtím se však fotografovi Frankovi Fournierovi podařilo zachytit fotografii téhle události. Nedaleký farmář Fourniera prosil, ať Omajru vytáhne z trosek. On však nemohl dělat o nic víc než záchranáři. Omajru by navíc 3. dne už nezachránil nikdo. Dívenka blouzněla a byla velmi vyčerpaná. Ačkoliv spousta lidí vnímá tyto fotografie jako nehumánní, tak sám Frank k ní řekl, když jsem pořizoval tyto snímky, cítil jsem velkou bezmoc tváří v tvář malé dívce, jež odvážně a důstojně čelila smrti. Byla si vědoma blížícího se konce. To jediné, co jsem mohl dělat, bylo podat adekvátní zprávu o odvaze, utrpení a důstojnosti této dívky. Musel jsem ukázat, čím si musela projít. Toto je fotka, kterou Frank pořídil, na které je Omajra těsně před smrtí. Město Oma leží přibližně 100 km od hlavního města severního Irska Belfast. Je to relativně malé město, které ještě v roce 2008 čítalo sotva 20 000 obyvatel. Krom bohaté historie je toto město také dost půvabné. Zároveň se o něm tvrdí, že tam žijí ty nejmírumilovnější a zároveň nejšťastnější lidé v severním Irsku. A i právě kvůli tomu ho navštěvuje spousta turistů, kteří jsou krom jiného pro Oma velmi důležití. Jedním takovým byl 15. srpna roku 98 i Španěl Gonzalo Savedo. Bylo okolo 17 stupňů Celsia, což je jen tak mimochodem pro Oma letní počasí. V létě tam totiž nejdou teploty nad 20 stupňů. Ulice byly plné lidí, všichni si užívali klidný sluneční den. Gonzalo ten den nebyl sám.
Není známo, kdo byl s ním, nicméně jedním z těchto lidí byla malá holka. Když Gonzalo se svými lidmi procházeli ulicí High Street, tak je napadlo, že by si udělali fotku uprostřed této ulice. Je spousta možností, proč si vybrali zrovna tohle místo. Ulice se například táhla mírně dolů, takže to bylo jedno z mála míst ve městě Omaha, kde šlo vidět, jak se městečko a ulice táhne. Možná tu fotku ale udělali jenom proto, že chtěli mít fotku z Ománu a ukázat, že jsou tam, kde jsou. Gonzalo si každopádně vzal malou holku na ramena a postavil se uprostřed ulice. Za nimi bylo rušné městečko v letním období. Vedle nich, za nimi, stál automobil Vauxhall Cavalier, za kterým se ulice táhla až ke křižovatce a potom až k další křižovatce Kempsey Road a Hospital Road. Gonzalo se usmál a fotograf zmáčkl spoušť. Doslova a do písmene uběhlo pár vteřin potom, co fotograf vytvořil snímek, když najednou gigantická exploze, která otřásla naprosto celým městem. Výbuch to byl tak velký, že zranil přes 200 lidí. 15. srpna v roce 1998 byl ve městě Omán proveden bombový útok. Šlo o půltunovou, tedy 500-kilovou bombu, ukrytou v jednom ze zaparkovaných aut v rušné obchodní čtvrti. Bombový útok toho dne na místě zabil celkem 21 obětí. Dalších 10 zemřelo při převozu nebo v nemocnici. Dalších bezmála 220 lidí v okolí výbuch zranil. Mezi oběťmi tohoto útoku bylo 6 dětí, 6 teenagerů, těhotná žena s dvojčaty, 2 španělští turisté na jednodenní návštěvě Severního Irska a 14 dalších dospělých. K onomu útoku se nakonec přihlásila pravá irská republikánská armáda a její odštěpenecká skupina prozatímní IRA. Zastánci tvrdé linie, kteří se teprve v květnu 1998, tedy sotva čtvrt roku před útokem, odštěpili od irské republikánské armády, chtěli útokem narušit mírový proces v Severním Irsku, což se jim však nepodařilo. 40 minut před útokem přitom měla irská policie obdržet telefonické varování o tom, že se v Omán něco chystá. Varování však mělo být tak nekonkrétní a nepřesné, že policie lidi nasměrovala právě tam, kde si myslela, že bude bezpečno. Nasměrovala je nicméně přímo k místu výbuchu. 10 let po této tragédii se odtajnily spisy, které odhalily, že britské, irské a americké tajné služby měly informace o blížícím se útoku, které jim podávali dvojití agenti nasazení v rámci právě IRA. Tyto společnosti však nikdy své informace nepředaly severoirské policii, a to ani přesto, že se našly materiály Government Communications Headquarters, což je britská vládní zpravodajská a špionážní organizace, které dokazují, že tajná služba dokonce monitorovala komunikaci mezi republikány převážejícími bombu do Omaha a stejně útoku nezabránili. Za strůjce atentátu byl považován irský podnikatel Colm Murphy. Toho v roce 2002, tedy 4 roky po útoku, protiteroristický tribunál poslal na 14 let za mříže. Avšak odvolací soud Colma Murphyho v roce 2010 osvobodil, a to kvůli pochybení policistů v procesu. V roce 2014 byl muž jménem Seamus Daly taktéž obviněn z podílu na vraždě těchto 29 lidí. Avšak 1. března roku 2016 prokuratora stáhla veškerá obvinění vůči Seamusi Dalymu poté, co hlavní svědek v celém procesu změnil svou výpověď. Fotografie, na které je Gonzalo, je poslední fotografií ulice, která byla pár okamžiků před výbuchem. Auto Vauxhall Cavalier, vedle kterého stál, je auto, které mělo v kufru půl tuny trhaviny. Podle zdrojů, jako absolutním zázrakem, jak Gonzalo, tak i malá holka na jeho ramenou přežili. Člověk, který pořizoval snímek, byl jeden z 31 obětí. Tohle je fotka Gonzala těsně předtím, než za nimi vybuchlo auto s půl tunovou náloží v kufru. Sestry Kelsey a mladší Savannah Websterovi byly v roce 2011 na výletě se svou kamarádkou Essie Ricker. Kelsey a Essie bylo 15 a byly dlouholeté kamarádky. Savannah bylo jen o kousek méně. Holky byly na cestě naskrz malebným kanionem Spanish Fork Canyon v Utahu.
Když zastavili u kolejí, dívky byly nadšené a mávaly projíždějícímu vlaku. Když projel, tak holky chvíli klábosily a Savana se rozhodla dát si příspěvek na svůj Facebook. Byl rok 2011 a na sociální sítě se psalo kde co. Savana na svůj profil přidala jednoduchý příspěvek s větou: stát hned vedle vlaku, to je teda síla. Jen tím příspěvkem potvrdila, jak se holky bavily a z jakých maličkostí měly radost. Když dopsala Savana příspěvek a vlak už byl dávno pryč, tak se holky dohodly, že si udělají společnou fotku. A když už jsou u toho vlaku, tak si řekli, že si udělají společnou fotku rovnou na kolejích. V očích všech tří holek bylo vidět nadšení a čirá radost. Tuhle jejich povznesenou náladu dokreslili i jejich široké úsměvy. Nebyl zkrátka pochyb o tom, že se spolu holky náramně bavily a užívali si danou chvíli. Když se však fotili, tak ani jedna z nich netušila, že se za jejich zády blíží vlak z protisměru. Ani jednu z holek nenapadlo ohlídat, zda jen chvíli po prvním vlaku nepojede i vlak druhým směrem. A tak je na fotce nad nimi vidět ostré žluté světlo, které se tváří skoro až jako svatozář. Světla vpravo nahoře na fotografii jsou ale světla přijíždějícího vlaku. Průvočí přijíždějící lokomotivy John Anderson řekl, že se zdálo, že dívky byly ve svém vlastním světě. Průvočí, který seděl uvnitř vlakové lokomotivy Union Pacific, směřující na východ, se snažil udělat vše, co mohl. Pro okamžité zabrzdění využil nouzovou brzdu. Ani ta však tragédii nepředešla. Vlak měl při své 95-kilometrové rychlosti brzdnou dráhu dlouhou bezmála 2 kilometry. John tak neměl žádnou jinou šanci, jak lépe reagovat. Strojvedoucí Michael Anderson, který byl taktéž ve vlaku, troubil zběsile na klaxon, aby dívky upozornil. Ani jedna z nich se však nepohla. Holky se klaxonu nelekly, neškubly. Vůbec zkrátka nedávali pozor, vůbec nevnímali svět okolo sebe. Průvodčí John řekl, že dívky viděl přibližně 10 vteřin před srážkou. Dívky zmizely pod lokomotivou a vlak pokračoval v cestě. John popisoval, jak s naprostým těsem seděl v kabině a sledoval, jak se přibližují k nic netušícím holkám. Když vlak konečně zastavil, tak John na nic nečekal a okamžitě vyletěl ven z kabiny. Jak jen mohl, tak utíkal po trati zpátky a snažil se holky najít. Když však našel 15-letou Kelsey a stejně mladou Essie, tak bylo jisté, že dívky nežijí a nebylo jim pomoci. John se tedy hnal ke 13-leté Savaně, která chroptěla a stěžka dýchala. Byla naživu. John si k Savaně přidřepl a opakoval jí, že všechno bude v pořádku. Všiml si, že když ho dívka slyšela, tak se trochu uvolnila. A tak nepřestával mluvit a opakoval 13-leté Savaně, že všechno zvládne. Ať se nebojí. A i když doufal, že říká pravdu, tak se mýlil. Savana měla desítky zlomených kostí, vnitřní krvácení, krevní sraženiny a těžké poranění mozku. A i když se lékaři v nemocnici v oblasti Salt Lake City snažili dělat, co jen mohli, tak Savana jen 3 dny po nehodě zemřela. A tak ani jedna z dívek srážku nepřežila. Tohle je fotka, kterou pořídili těsně předtím, než je srazil vlak. John i Michael si z tohoto osudného tragického dne odnesli oba spoustu traumat. John se toho dne večer vrátil domů až pozdě v noci a chtěl si otevřít lahev tvrdého alkoholu. Jeho žena mu to však zakázala, protože se bála, že by jeho trauma mohlo lehce přejít k závislost. John a Michael spolu nikdy o tragédii nemluvili. Každý zvlášť se vyjádřili pro média, že o tom spolu nechtějí mluvit. Michael se vyjádřil, že nechce slyšet, co John toho dne viděl, že nechce slyšet, jak se cítil a nechce o tom vůbec mluvit. I přes tenhle postoj se však stal dobrovolníkem kolegiální podpory, aby pomohl vlakovým četám, které zažijí traumatické incidenty. Zároveň do médií prozradil, že by všem mladým, kteří se pohybují okolo vlakových kolejí, poradil, aby mysleli na svou rodinu a na to, jakou bolest mohou svým rodinám způsobit. A to jak úmyslně, tak i nešťastnou shodou náhod, jako holky Websterovy. Tak co? Také máte tak divný pocit, když koukáte na fotku a víte o ní, že jsou na ní lidé před smrtí? Chtěli byste více epizod podobného charakteru?
Která fotografie vám přišla nejvíce děsivá, jestli se to tak dá nazvat? Co si o tom celém myslíte? Napište svůj názor do komentáře. Jestli chcete vidět víc kanálu Noční můry, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Do té doby se vidíme v dalším videu třetí sezóny tady na YouTube kanále Noční můry.